už vidíme krásně napintěnou Fabi Michala Krace, startovní číslo 56. A zatleskejme jim na cestu, ať se daří. Posádka Cresta Gross, jak to vypadá dál, tak zdá se, že už se nám tady asi načte všechno. Vypověděla službu Škoda Fabia. Oh.
Kravec. Se spolujesem Kubínem a to je posádka, které byste určitě měli zatleskat, protože tato posádka dojela absolutně poslední. 29. místo 30. ročníku Mogul Rally Šumava Klatovy. Tak, já vám taky děkuju. Vážení přátelé, to je